Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Taktikulny. Dneska nad plným stolem dílů od turecké firmy DLG Tactical. Mě to, co tady mám před sebou, hrozně potěšilo, protože v DLG Tacticalu v Turecku našli moje video, kdy jsem dělal první nějaký dojmy z jejich pažby. To video se jim líbilo, napsali mi a poslali mi balíček s pár věcma, jo? Tak tohle je balíček s pár věcma od firmy DLG Tactical. Já to odhaduju, že to bude tak za 30 000. Nicméně jsem hrozně rád, že jsem to dostal, ale asi není v mých silách všechno odzkoušet. Když se na ty díly podíváte, to, co je přede mnou, tak ve svým podstatě firma DLG Tactical dělá taktické doplňky na AR-15, na AK-47, AK-74 a AK-104. Do toho jedou něco na Saigy, pak tam mají řadu na brokovnice, na Remington, na Mossberg, na Maverick 88 tam najdete, pak na některé ty turecké brokovnice a teďka jsem koukal na jejich stránky, že i tam mají nějaký pažby na pušky, které se k nim ještě nedostaly. Já jsem koukal na stručnou historii té firmy, není to žádná rychlokvaška. Tato firma se dlouho zabývala výrobou dřevěných pažeb na pušky a teďka chce prorazit tadyhle s těma taktickýma doplňkama. Co se mi líbí, tak jedou relativně vlastní design, nějaký vlastní nápady, takže za to bych dal určitě prst nahoru. Druhá věc, co se mi líbí, že veškeré ty plasty jsou vystužený tím skelným vláknem, což si myslím, že v dnešní době už je spíš samozřejmost, než něco navíc. V každém případě první recenzi, co jsem dělal, byla ta pažba na tu AR-ku, kterou já mám na Brenu. Já vám ji tady strčím nahoru do odkazu, abyste se mohli podívat na tu pažbu blíž. A dneska si spíš shrneme, co se nám tady sešlo. Než přejdeme k samotnému tomu prohlížení toho, co tady na tom stole je, opravdu není v mý síle to otestovat nějak víc, mohl bych natočit na každý nějaký unbox, ale prostě to si myslím, že by vás ani nezajímalo, 1000krát pažba. V každém případě koukejte na to video, já to tady za chvíli všechno projedu, vy mi hoďte dolů do komentů, co by vás zajímalo, já si osobně myslím, že určitě zkusíme nějakou z těch pažeb na tu AR-ku, určitě zkusíme nějaký předpažbí na AKčko, to si myslím, že tady je docela zajímavý téma, nějakou z těch pažbiček a 100% zkusíme ten jejich systém těch pažeb na ty brokovnice, který je docela zajímavý a takový variabilní a který už jsem tady navěsil, než jsem měl natáčet. Ještě jsem z toho teda nestřílel. Jelikož to všechno nestihnu vyzkoušet, tak jsem se rozhodl, že ty věci, co já neodzkouším, tak rozdám mezi vás, fanoušky Taktikulny. Nebude toho málo, počítám, bude toho tak za 25 000. Rozhodl jsem se, že to začnu rozdávat ve chvíli, kdy Taktikulna bude mít 5000 odběrů. V té chvíli natočím video, kde vy se dozvíte, kde, jakým způsobem to budete moct získat. Nebude to jenom pro Čechy, bude to i pro Moraváky, takže určitě všichni, kdo budete chtít nějaký tyhle ty věci vyzkoušet, ideálně zadarmo, tak dejte dole zvoneček, hoďte si odběr. Hlavně ten zvoneček, protože ten odběr vám to hodí až třeba za týden, za 14 dní do mailu. Když si dáte zvoneček, dozvíte se o tom hned. Takže kdo to budete chtít získat, určitě zvoneček. V případě, že vás ty díly budou zajímat, já jsem se dozvěděl, když jsme natáčeli tady ten díl na tu AR-ku, tak od kluků od Perunu, že se najvě domluvili s klukama z DLG Tacticalu, že to budou do Čech vozit. Takže co tu vlastně na tom stole máme? Já začnu těma dílama tu brokovnici, já už jsem tady na to SDM-ko, což je vlastně Remington, navěsil tu první pažbu s tou pažbičkou. Je tady sklopná pažba, která je ještě výsuvná. Ten systém od toho DLGčka je docela pěkný. Vy si koupíte na jakoukoliv brokovnici ve svým podstatě takovýhle mezikus a pak si tam dáváte další díly jako skládačku. To znamená, že buď si tam můžete strčit třeba jenom závěs na popruh, který prošroubujete, můžete si tam strčit pevnou pažbu, zase je to kompatibilní. Pak tady máme nějakou jejich pohyblivou pažbu, kterou já teď mám na té brokovnici, já to tam nebudu úplně zastrkovat, ale jde to tam krásně a nakonec si tam můžete dát i klasickou trubku na AR-ku, kterou si myslím, že většina z nás dneska upřednostňuje, protože to je variábl. Na druhou stranu každá věc, každý mezikus dělá tu váhu, což třeba u té brokovnice nemusí být zrovna nepohodlný, protože vám to trošku srovná ten zpětný ráz. Co tady máme dál na tom stole? Určitě tady máme nějaký gripy od takovýchhle nějakých vystřelovacích nožiček,
který já úplně nemám rád, ale na druhou stranu pro lidi, co hodně střílejí z leže a nebo si odkládají takhle pušku na stojáka, tak si myslím, že to může být ideální. Další z těch gripů je takový extrémně lehký, mi přijde na třeba AKčko. Tadyhle je vidět další grip, ten je o malinko těžší, přitom vypadá uší. Je v zelené barvě, vidíte, jedou ty barvy 3, zelenou, pískou, černou. A pak tady máme nějaký gripy, které jsou v různé výšce stavitelné, dají se na ně přidělat raily, bez railu. Ta variabilita dneska je hrozně veliká, víte, že každý ten výrobce se snaží dělat díl na díl, ne každému to vyhovuje. Já osobně jsem pro to jednodušší řešení, ale k tomu se dostaneme za chvíli těch pažeb. Další, co mi přišlo, tak přišly nějaký žebříčky na raily, ať už zakrytý nebo otevřený. Já si myslím, že třeba i kdo má na jedničku, tak tyhle ty věci určitě hodně využije, jinak si dožije rukavice, odře ruce. Pak jsou tady nějaký klasické krytky na rail, které jsou gumový. Zase, jak jsem říkal, úplně tyhle ty gumové věci na to nemám rád. Neklouže to je super, ale chytá se na to bordel, je to pak takový ulepený. Je to zase o tom, co kdo upřednostňuje, jo? Není to dogma, že je to špatný, já to prostě nemusím. Pak jsou tady nějaký raily plastový, které jsou přidělatelný na ty plastové předpažví, podpažví, na nějaký šroubky, má to protikusy, že to tam pěkně zapadne, nehejbe se to. Určitě to otestujeme, co to vydrží, to mě zrovna zajímá, jakým způsobem ty raily budou držet. Na druhou stranu já mám na Fabu plastový rail asi 10 let a ještě jsem ho neutrhl, takže si myslím, že by to taky mohlo držet. Pak jsou tady nějaký ty gripy, ty ručky na ty ARky, na ty AKčka. Je tady řada, která je pogumovaná, která super drží v ruce, ten úchop je na tom úplně krásný, ale já osobně mám radši ty plastový, protože se mi na tom třeba v rukavicích líp ten úchop dělá, protože mi tam ty rukavice nedrhnou. Takže jsou tady i plastový, i gumový. Když to slyšíte, cinká to, protože v tom mám strčený šroub a mám ho zavřený vždycky nějakým držákem na ty baterky, které se do těch ruček zase dají dát. Nemyslím si, že zase je dobrý sebou tahat baterku v pušce, protože každý gram na té pušce po celé tahání je znát, ale v každém případě ta možnost tam je, někomu to zase vyhovuje. Co si myslím, že paráda, jsou ty pažby od toho DLGčka, jo? Jsou to ve v podstatě AR-kové pažby, které mi přišly v různých kombinacích, v různých velikostech, hlavně i v různých dílkách. Vidíte, někomu vyhovují kratší, někdo chce radši delší, takže jsou tady ty různé dílky. Na té pažbě zase je nějaká kolikrát lícnice, ta lícnice se dá odšroubovat, nahoru jde krásně, dolů je potřeba to vždycky stlačit. Já už jsem k té pažbě něco říkal v tom videu, co jsem vám strkal před chvílí nad sebe, takže se na tu pažbu můžete klidně podívat. Ten systém je u většiny těch lícnic hodně podobný, krom tady je ještě lícnice, která má tu aretici dělanou jinak, že jedete postupněji, je to na šroubech, myslím si, že pro ty, co jako ty lícnice využívají, tak tohle bude lepší varianta, protože si ji jednou nastaví za aretil si v té výšce, co potřebují, bude jim to vyhovovat. U těch ARek všude jsou gumové bodky, ani jedna není bez gumové bodky. Některé ty bodky jsou plochý, některé jsou takový jako ergonomický, že vám jako zajedou do ramene. Zase když střílíte s taktikou, asi nepotřebujete ergonomickou bodku. V případě, že střílíte bez, třeba vám to přijde pohodlný, je to takový zajímavý designový doplněk. Spousta je tady různých designových prvků, který si myslím, že si uděláme nějaký jen na ty pažby krátký video, aby jsme si to rozebrali celý. Některé ty pažby jsou připravené na QDčko, některé jsou připravené na popruh, nebo spíš všechny jsou připravené na QDčko i na popruh, až asi na 2, co tady mám. K těm pažbám samozřejmě jsou tady nějaké trubky. Já tady mám trubky zrovna pro kalachy. Jedna je sklopná, jedna je pevná. To si myslím, že určitě bude téma na vyzkoušení, jak to funguje, jestli to vydrží, jestli se to nevožvejká, to je věc, která mě to vždycky zajímá. Já si myslím teda, že je lepší si kupovat ty věci pevný, než s těma chloubíčkama, protože ten kalach není tak dlouhý, abyste ho nestrčili do futrálu a ta pevná věc je vždycky za prvé lehčí, za druhý pevnější. Co tady máme dál? Samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, nějaký ty podpažbí, nadpažbí na ty kalachy, jsou tady na kalacha, na sajgu, jsou tady různý jejich designy, jo, na dlouhý, na krátký, je to jako super. Uvidíme zase, co to vydrží, toho kalacha určitě navěsíme kompletně do toho DLGčka a dáme tomu trošku zakouřit, možná z toho vystřelíme trošku víc nábojů, aby jsme věděli, jak to celý funguje. Poslední, co tady mám, tak je
ty výstražníky do těch zbraní. Úplně klasický nějaký puškový, pistolový, pěkný vléčky, klasika, strčíte do komory, pustíte závěr, drží to tam jak židovská víra. Tady ovšem přibyly ještě nějaký i dobrokovnice, jo. Tady je takovýhle ohybací, já si myslím, že určitě na to si taky uděláme video, protože se mi to líbí. A tady je takovýhle široký. Většinou to ty lidi používají na závodech, na IPSC, na losu, když mají dlouhý zbraně, aby bylo vidět, že nemají nabito. Já si myslím, že to není špatný třeba pro více, když se cvičí v civilu, nějaký takový pokročilejší střelecký kurzy a tak se to může hodit, protože když jste s lidma, který neznáte a chcete dělat pokročilejší věci, kde se můžete i podívat někomu do hlavně, a to se může stát při výcviku, tak tohle, když tam je, tak to je docela dobrý. Samozřejmě se to dá vyřešit i jinak nějakýma kontrolama tří a tak, ale tohle si myslím, že není špatný. Já si myslím, že tohle to bylo vyčerpávající rychlý video na to téma DLG, co nám přišlo. Já ještě jednou chci říct, že jsem opravdu šťastný, že mi to přišlo, protože mi to hrozně zahrálo na srdíčku, že mě v Turecku sledujou, možná mi už i odebírají. Takže v každém případě hoďte do komentu, co určitě by vás zajímalo na to vyzkoušení, co máte za zbraně, jestli se vám třeba na první pohled ty věci líbí, nelíbí, nebo jak se vám líbilo to video s tou pažbou na tu AR-ku. Hoďte tam ten zvoneček, ať můžete ty věci vyhrát, a v příští taktiku ahoj.